Dobrý den, televize Voš, SPGŠ a OA Most uvádí životní příběh Lukáše Vilka. Předávám mu slovo. Dobrý den. Já jsem vám chtěl říct. Co jsem dneska ráno dělal? Já jsem ráno vstal. A když jsem vstal, tak jsem nepotřeboval čůrat a prdět. Já vždycky totiž ráno víte, si vždycky prdnu. Jenomže Rastina se spí se mnou. Náš pes kzelakne a uteče. A já jsem si neprd. Já jsem si dneska neprd. A takže já prostě jsem šel na zastávku fakt. Ptáčci pípali, pak tam jeden letěl. No, a já jsem si na zastávce pak jel autobus. A já jsem si říkal, Lukáši, ty si musíš prdnout. Tak já jsem tam tlačil. A pak jsem si jakože uprd. Tak jsem rychle takhle ty kalhoty tam větral, takhle, aby to odešlo. Protože já to cítím vždycky. Já když jsem vstoupím do toho autobusu, tam cítím ty kuřáky, že ti představit, že tam nastoupí někdo upizděnej, úplně s prdem. Tak to bych jako prostě nedal. No, a pak jsem teda šel. Tam nějaká paní kouká a pak říká, tě chlapečku, tě taky do mě tím baťohem, protože ten baťuch máš velký. No. A teď mě pozvali do televize Nova. A já jsem v televizi Nova. Jo. Tak pardon, Bož, televize, SPGŠ a OA Most. No skla. Přeju pěkný den.